Za liberecký tým bude zápas hodnotit hlavní trenér Patrik Augusta. Pane Augusto, nejprve se zaměřme na ty první dvě třetiny. Co jste hráčům po nich vyčítal a jak jste motivoval do té třetí třetiny? No já nebudu říkat, co jsem vyčítal nebo motivoval, ale polovinu zápasu, možná ty dvě třetiny, jsme měli hrozně špatný výkon, neakceptovatelný pro jakýkoliv extraligový utkání a myslím si, že i hráči si k tomu sami něco řekli a pak se to zlepšilo. Bylo to o tom prvním gólu, že třeba i hráči chytli to sebevědomí, že najednou se vám to celé rozjezdilo, začalo to lepit? No, tak určitě to je o prvním gólu. My jsme tam měli šance na konci druhé třetiny, které nám tam nepadly a byli jsme kousek od gólu, ale takhle prostě nejde hrát utkání. Jako, když vidíte, čeho jsme schopni hrát v druhé půlce utkání a jaký hokej můžeme předvádět, a do toho utkání vstoupíme, jak jsme vstoupili, říkám, to je neakceptovatelné. Jak vám bylo v té poslední minutě, kdy oba týmy měly 100% šance? Jak je trenérovi na střídačce, když vidí, že zápas jde do prodloužení a nakonec může ztratit i ten jeden bod? No tak jsme tam propadli, chtěli jsme vyhrát za 3 body a ty hráči byli, prostě se to naklonilo naším směrem a udělali jsme 2 chyby, brankář to tam zachránil, no, stejně jsme prohráli. Vzhledem k tomu průběhu utkání, berete ten zisk jednoho bodu jako zisk, anebo vás zkrátka mrzí vzhledem k tomu, že třeba že jste hráli i doma? Určitě ho neberu jako zisk. Dnešní utkání jsme měli vyhrát a kdybychom hráli tak, jak jsme hráli druhou polovinu utkání, tak bychom ho vyhráli.